Ahoj, mé jméno je Veronika a dneska si popovídáme trochu o IVAVu. Co to vlastně IVAVo virtuální aerosimulátor je? Jdeme na to. Pochopitelné, že každé letadlo, které vzlétne, musí určitě nějak přistát. Ale jaký je v tom rozdíl vlastně v přistávání? Udělala jsem tady náš krtek a trochu si něco o tom povíme. ILS se využívá v rámci dopravních letadel, což do systému TAVR vám vysvětlí nebo pošle frekvenci runway, který on vypočítá, jak má to letadlo vlastně přistávat. To funguje tím stylem, když budete mít vlastně podle frekvence, že vám to řekne 10, 9, 8, 7 a na zem. Je využíváno hlavně v rámci toho, že je třeba mlha nebo bouřka a vy nevíte, kde ta runway je. Což tady u manuální neboli sportovního letectví je problém někdy přistát, protože nikdy nevíte, kolik metrů jste na zemi, protože některé letiště nemají ILS, nemají vůbec, což činí informace, že třeba Praha k Beli. Sportovní letiště, nemluvím o tom vojenském. Takže, kdy poletíte k moři, nemusíte se bát, že někde havarujete. Dobře, někdy se stane, že havarujete, ale není to dané tím, že havarujete o runway. Dobře, urve kolo, stane se, je to jenom technika prostě. Nebo, že se lžou motory, to je taky jenom technika. Takže u těchto vlastně přistávání to jde takhle. Pokud se vám takovéto videjka budou líbit, kde rozebereme určité videjka, tak budu velmi ráda, když dáte odběr, like nebo komentář a budete ho sdílet mezi svýma kamarádama. Díky moc, ahoj.